Halo, tak já vás zdravím z Číny. Daniel, Bali, Singapur a teď Čína. A Čína je pro mě obrovská zkušenost, zážitek. Jsem tady dneska, vlastně včera večer jsem přijel, dneska tady první den. Nikdo tady nemluví anglicky. Včera jsem spal venku, byl jsem bezdomovečník, když tak koukněte do mých story. No a proč jsem v Číně? Protože zítra nastupuji do kung fu školy Shaolin na 3týdenní retreat. Taky si neznáte tu školu kung fu, je to hodně drsná škola. Zase když tak koukněte do story, mám to tam přidané, nebo si vedete kung fu školu Čína Shaolin, je hodně známá. Já tam budu jako vůbec první Čech. No, zítra se dosměju, jak dostanu přes držku. No, takže zítra mě budu vyzvedávat a 3 týdny mě čeká brutální zápřah. Ale teď si ještě užijeme město, pak po tom retreatu budu ještě cestovat po Číně, ale to si všechno fakt dozvíte. Každopádně, welcome Čína!